Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nejzdravější kuchyně světa – Japonská. Japonci jsou známi svojí dlouhověkostí. Děčí za to svému tradičnímu způsobu stravování. Japonská kuchyně je nejzdravější kuchyně na světě. Chcete se dozvědět více? Tak neváhejte a přečtěte si náš článek na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.